Čus, vítejte u mýho nového videa. V tomhle videu se zase budeme bavit o technice. Je to teprve třeba 3 týdny zpátky, co jsem začal u sebe nosit foťák každý den. Ten důvod, proč jsem se rozhodl u sebe nosit foťák každý den, je jednoduchý. Prostě jdu někam na procházku se psem, vidím nějakou hezkou věc, chci si ji vyfotit a mám u sebe jenom telefon. Ten telefon, ačkoliv fotí docela dobře, nosím u sebe iPhone 14 Pro a tím jsem fotil vždycky prostě všechno, když jsem šel kamkoliv na procházku a tak. Nicméně ten telefon docela člověka limituje v té kvalitě fotek a tak jsem se rozhodl, že to trošku vyřeším jinak. Viděl jsem na YouTube stovky videí o everyday carry různých fotografů, tak jsem se inspiroval hodně a hledal jsem vlastně, co já bych sebou nosil za foťák každý den. Jelikož já mám rád foťáky jako takový, mám rád techniku, tak jsem přemýšlel o tom, že bych si pořídil třeba Fujinu nějakou. Jelikož Fujiny mají krásný JPEG výstup s filmovými simulacema, takový ten easy workflow, vlastně já bych si něco vyfotil rovnou do JPEGu, poslal do telefonu, mohl dát do storíček, do postů prostě a tak. Nicméně hledal jsem a nenašel jsem. Vlastně sehnal nějaký bazarový Fuji, aby to pro mě dávalo smysl, mi přišlo takový docela jako nadlidský. Přišlo mi to jako docela velká investice na to, že to prostě bude jenom takový foťáček do kapsy. A tak jsem přemýšlel, co budu dělat. Kamarád Kuba si na jeho R6 loni koupil objektiv RF28 f2.8. Je to vlastně pancake lens od Canonu, takový maličký objektiv. A já když jsem ho teď potkal, tak jsem se ho ptal, jak je s tím spokojený. A on mi říkal, že to chce prodat, právě proto, že si chce pořídit nějakou Fujinu. No, takže nebylo jako o čem a ten objektiv jsem od něj koupil, aniž bych se ho vyzkoušel cokoliv, prostě já jsem se od něm přečetl úplně všechno. Zjistil jsem všechno, co jsem potřeboval vidět a ten objektiv jsem se od něj vzal. Ten objektiv bych mohl klidně označit za můj nejpoužívanější objektiv posledního měsíce, jelikož tím, že ten foťák s objektivem nosím u sebe pořád, tak ho používám fakt často. A to je tak, no. Já jsem měl totiž vždycky jenom 2 režimy. A jeden byl, že jsem šel venčit třeba lejzinu, vzal jsem ji třeba na hodinu, 2 na procházku, až měl jsem u sebe jenom telefon, klíče, maximálně sluchátka třeba. A pak jsem měl ten druhý režim, kdy jsem vlastně si chtěl vzít foťák, takže jsem si s sebou musel vzít baťoch a v tom baťohu jsem měl foťák, objektivy, prostě spoustu věcí těžkých a nebylo vlastně nic mezi. A já jsem si říkal, že právě na tohle každodenní nošení by se mi hodila nějaká malá brašna, do které já bych si dal powerbanku, nějaký kabely, dal bych si tam dezinfekci, dal bych si tam deodorant, dal bych si tam právě ten foťák s nějakým malým objektivem. A tak jsem přemýšlel vlastně, jak to udělat. No a to řešení bylo celkem jednoduchý ve finále, jelikož mi Kuba nabídnul ten jeho objektiv za dobrou cenu. A já mám doma 3 foťáky full frameový, mám R6, R6 II a mám starý RPčko, který mi ještě loni sloužil jako záložní model. Tak já jsem vzal to RPčko, spojil jsem to s tím objektivem RF28 f2.8 a vznikl mi z toho úplně krásný everyday carry setup, který nosím v tomhle sling bagu, který jsem si na to přímo pořídil. Je to sling bag značky Chrome. Ta firma je vlastně taková napůl cyklo zaměřená a vyrábí takový docela pohodlný právě brašny na kolo a na takovýhle věci přesně se to hodí úplně na takový ty každodenní nezbytnosti. A je to model Cadet Mini, má objem 5 litrů, vyjde se mi tam krásně foťák, sem se mi vyjde konzerva a miska pro lejzinu a ještě pod to můžu připevnit flašku s vodou. Takže úplně skvělý na delší procházky nebo na malé procházky do města, když jdu sám, nebo když to vemu na kolo a jdu s tím někam jenom prostě na otočku, tak můžu mít u sebe foťák, powerbanku a deodorant pořád, což je úplně strašně skvělý a nechápu, proč jsem na to nepřišel dřív, že to je takhle skvělý. Nicméně tohle video právě natáčím proto, aby i vy jste na to přišli třeba, když jste nad tím přemýšlíte, že byste sebou něco takového nosili každý den, tak za mě to rozhodně doporučuji a můžete si právě sebou vzít tady ty nezbytnosti, aniž byste nosil velký baťoch. To je úplně strašně velký zjištění, že jo? Já jsem zjistil, že existují ledvinky v roce 2024. Ale o tom tohle video není. Tohle video je o tom vlastně, co je ten můj každodenní foťák, za kterým se skrývají všechny ty storíčka, který jsem s tím pořídil a který jste mohli vidět na Instagramu v poslední době. A tím foťákem je teda, jak už jsem zmínil, Canon EOS RP s objektivem RF28 f2.8. Ten objektiv je stejně velký jako redukce na EF objektivy. Maličký objektiv s ohniskem 28, což je úplně skvělý každodenní ohnisko. Já s tím foťákem teď funguju tak, že vlastně, když ho vytáhnu z ledvinky, jak tam má nastavený buď C1 anebo C2 mod, s tím, že C1 i C2 jsou priorita clony a liší se vlastně jenom v tom, že C1 je zaostřování na bod
a C2 je zaostřování na obličeje. Jelikož na Canonu RP se strašně složitě přepíná ostření z bodu na obličej, vy musíte vlastně zmáčknout tady tu lupu, potom vně tlačítko programovatelný a potom si šipkama vybrat, jestli chcete bod anebo oči, což je úplně jako nemyslitelný, když to chcete dělat rychle. Takže já jsem se rozhodl, že to postavím takhle a takhle já teď funguji s tím. Ten Canon EOS RP je vlastně jedna z prvních bezzrcadlovek od Canonu, vyšel na stejně s Canonem EOS R, s tím, že Canon EOS R měl techniku z 5D Mark IV a tady to má techniku z 6D Mark II. Takže to má vlastně 26 megapixelový full frame snímač, má to docela rychlý autofokus, má to detekci očí, detekci obličejů a má to výklopný displej, což je taky skvělý, jelikož bez výklopného displeje já si vůbec ten everyday carry nedokážu ani představit a ty Fujiny popravdě docela postrádají tady ten fully articulated screen, protože ty mají vlastně jenom takový ten výklopný nahoru většinou a dolů, což když chcete fotit na výšku při zemi, tak úplně jako nevyužijete. Takže já jsem to vyřešil takhle a z mýho loňského záložního modelu se stal teď můj everyday carry foťák, který já sebou můžu vzít všude a vyfotím na něj úplně s přehledem, co potřebuju. Nahraju si to do telefonu rovnou a můžu to postovat do stories, anebo to dát prostě na Instagram, do feedu rovnou, nebo tak. Ukázal jsem vám tady vlastně, co nosím s sebou každý den a budu vás určitě updateovat i v budoucnu, jelikož si nemyslím, že tohle by byl úplně finální setup. Canon přece jenom nabízí těch pancake, malých objektivů nabízí o dost víc, vlastně i padina 1.8 je dost malá, to samý RF16 f2.8 je malá, takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Prostě pokud přemýšlíte nad tím, že byste u sebe chtěli nosit každý den foťák, určitě do toho jděte a zkuste to nejdřív jako já, využijte toho, co máte už u sebe a zkuste to jako s minimální investicí, třeba se vám doma válí nějaký starý foťák, i když by to byl nějaký kompakt, prostě zkuste si ho vzít, zkuste ho tahat sebou každý den, zkuste na něj fotit a uvidíte, že vás to určitě jako umělce posune zase o něco dál. Takže díky za pozornost a mějte se.